Čau, tady Týna a vítám vás u třetího Ask videa. Kdo neviděl předchozí Asky, běžte se podívat na předchozí Asky, ať nemusím odpovídat na ty stejné otázky, na které se budete ptát. Děkuju. Nebudu to zbytečně okecávat a vrhneme se rovnou na otázky. Co ty e-sporty? Počítá se i e-sport. Tak, já a sporty nejsme kamarádi, ale e-sport, to už je něco jiného. Hraješ nějaké hry na počítači? Ano, hraju dost her. Máte doma PlayStation? Jak jedničku, tak čtyrku. Jíš si VEEP? Hej, jsem VEEP? Já nevím, ne. Nejsem VEEP. Kdyby si mohla být nějakou postavou ze hry, jaká bys chtěla být a v jaké hře? Buď to bych chtěla být nějaký villager v Animal Crossingu, nebo nějaký mob v Minecraftu, nebo trenér Pokémonu. Jakých Pokémonů nemáš ráda? O můj bože. Slovenština. Než by byla slovenština špatná, ale moje výslovnost slovenská, chápeme se, víme se. Snad nejsou žádný Pokémoni, které bych ráda neměla, ale Rattata a Zubat mi přijdou tak hrozně otravný. Sbírala jsi někdy Pokémon kartičky? Ano? Omluvte můj bordel na stole, ale takhle nějak vypadá moje sbírka Pokémonů. Tohle je moje gigakarta. Ukážu vám svoji oblíbenou. Ne! Tuhle tu mám z Japonska a ani nevím, proč jsem si to koupila, leskne se to. Je to japonsky, nerozumím nic, ale vůbec to nevadí, protože je pretty. Já jsem měla tak hezky rozstřízený podle typů a všeho, ale tak se mi to trošku nějak smíchalo. Takže, brr. Tahle ta je taky pretty. Já absolutně miluju lesknoucí se věci, takže všechno, co se leskne nebo třpí. Ano. Prostě ano. Also, mám i tuhle knížku. To je moje knížka z dětství a prostě knížka plná Pokémon věcí. Já jsem to milovala. Mám i tohle Pikachu, ale který se dá transformovat do Pokébalu, ale jednou rukou, to je těžký. Já to zvládnu. Yes. Slyšela jsem, že máš ráda Gorillaz, takže tvoje nejoblíbenější album a písnička. Mně se líbějí skoro všechny písničky od nich. Mám ráda Humans, The Now, Demon Days. Nejoblíbenější žánr filmů. Asi horory a pohádky, je to takové divné kombo, ale horory jsou super, protože se ráda bojím a pohádky jsou super, protože ráda koukám na pohádky. Nicméně, tohle bude pro dnešní Ask všechno. Pokud máte nějakou otázku, na kterou byste chtěli znát mou odpověď, tak mi ji nezapomeňte napsat do komentářů. Já vám děkuji, že jste věnovali čas, který už vám nikdo nevrátí na to, abyste se koukli na tohle video. A čau u dalšího videa.